Zdraví vás Maldru dalšího pokračování Zaklínače trojky divokého honu. This bard's tale begins near White Orchard, with my dear friend Geralt of Rivia seeking his lover of yore, the sorceress Yennefer. She'd eluded him for years, but now seemed just a few steps ahead. Toť shrnutí předešlého dílu. Takže nacházíme se teďka v hospodě, kde si máme promluvit s místními obyvateli a pravděpodobně vyzjistit nějaké informace o Yennefer. Tak, podíváme se zaklinačským smyslem, pokecáme se s Emirem. What is it, Wolf? Realize it's been half a year since we hunted down that fiend in Varun. Yes. Well, that was more than a fiend. What was that bastard's name? Drugan? May the soil lie light upon him. Things used to be simpler. Monsters were bad, humans good. Now, everything's all confused. Used to be exactly the same. You've just forgotten. Do well not to point up my age. You're near a century old yourself. See you later, Vesemir. Na stoletýho dědouška vypadá docela dobře, Geralt. OK. Zeptáme se teda vesničanů tady, no. A i když... Nevím, no. I'm looking for someone. And we seek some peace and quiet. Out of my face, freak. For your breath sours my beer. Ale no tak, kluci. Dialogy Exi. Možnosti označené tímhle symbolem. Použij znamení Exi. Toto znamení ovlivňuje mysl lidí tak, aby jednali podle tvé vůle. Pokud chceš očarovávat i zatvrzelejší jedince, kteří by znamení během rozhovoru jinak odolali, investuj body do schopnosti mámení smyslu na panelu postavy. To bychom možná mohli. Ale až pak. Raven-haired woman dressed in black and white. Seen her? Talk. Folks say the lady rode through the village a few days back. Galloping so fast she knocked Radabor into a ditch. Which way did she go? Dunno. Lots of tracks leading off the main road. Could have gone anywhere. Oi, people! The freak's taken Micah's mind! Uh-huh. And I'll take your tongue if you don't shut up. Tak, tak. Přísně na ně, na neřády. Be gone! We'll not talk to you. Oh, I've drunk enough. My head's spinning. Take the hooch. No, to není z toho pivka. Dobře, půjdeme opět za Elzou. Something else you'll be needing. Třeba mi něco řekne. Elfgardian rule to your liking? What's there to like? Tis the same as any other. They tax us, requisition this, all that. But they do keep the peace in the village, I'll grant them that. You don't mourn Temeria's passing? I mourned it round half a year back, when King Foltest was cut down. Now I just want peace. Got anything interesting under the counter? Depends what you're after. Have a look. No, to už jsme se dívali, ale hele, koukám, i tak má kartu. Tak fajn. Jako další návnadu to nepohrdnu. Návnady jsou docela cenný záležitosti v Gwyntu. Farewell. Tak. Teď zkusíme pokecat. Ale. No, zkusíme pokecat tady s tým. What a waste of time. The earth shall revolve around the sun before you comprehend these rules. Pravidla. Why not? Aldert Geert, assistant professor in contemporary history at Oxenfurt Academy. Geralt of Rivia, witcher with tenure. I'm looking for a woman, long hair, dressed in black and white. Seen anyone like that? Of course not. Unlike the populace, I know the horsewoman of war is pure poppycock. War reached Novigrad yet? Nope. But it's only a matter of time. Nilfgaard on one bank, Redania on the other. Drooling over the city like dogs over a juicy bone. Many a ruler's choked on that bone. True.
We value our liberty in Novigrad, and we know how to fight for it. The scholars especially. The sword is not the only weapon. Do not forget, architects from our academy designed the city walls. Walls no war machine has ever crumbled. Horsewoman of War? What's that about? Folks say an omen. A beautiful phantom rides the fields at night, looks as you described her. Armies follow her, and all who cross her path meet with misfortune. I can vouch for the last bit. Know where they saw her? No, facts interest me, not fairy tales. Not a place I'd ever expect to find a scholar. Take it you're fleeing the war? Quite the opposite. Chasing it. I'm headed for the front. Tired of life? I seek knowledge, which I value more than life itself. I've a thirst no dusty old tomes can quench. I wish to see the Nilfgaardian invasion with my own eyes, understand it, and record it all in my chronicle, my magnum opus. Interesting. We need somebody to describe war, what it's really like. Not colorful banners and generals making moving speeches, but rape, violence, and thoughtless cruelty. Ah, I see you lack the polish of the Academy. Rape and cruelty are details of no import to the war's course. Trinkets on the garment of conflict, one might say. Tell that to the people whose houses burned down. Gotta go. So long. A moment, Witcher. You strike me as a man of the world. Are you familiar with Gwent? No, and I don't have time to learn. But the rules are quite simple. Come, let's play. Dobře, možnosti označené žlutou kartou znamenají dát si partičku Gwentu. No a já teďka nevím, jestli... Ale jo, dáme si. Why not? Splendid! Here's how it's done. Jo, projdeme. Takže. Gwent je prastará trpasličí karetní hra, která symbolizuje střed dvou armád v boji. Hráči představují generály a karty jsou jejich vojska. OK. Začínat budu já. Které karty chci vyměnit? Na začátku si lízneš 10 náhodných karet, to bude tvá ruka do konce bitvy. Žádné další karty už si nelízneš, takže vynášej s rozvahou. Jasný. Síla jednotky nám to ukazuje tady nahoře, přidává plus 1 ke všem v řadě. Tohle nám ukazuje... Jo, to je bojová řada, do který se to dává. A zvláštní schopnost jednotky, která je někde, jo, tady, jasný. Poskytuje jedna síla ke všem ve stejné řadě, jasný, jasný. Karty počasí, ty v podstatě zmrazí určitou linii. Buď přední, střeleckou, nebo na dálku katapulty a sníží jim vlastně, myslím, že sílu na jedna. Na začátku každé hry si můžeš vybrat až dvě karty, které zahodíš a lizneš si místo nich jiné. Ale to prostě tím přeskočíme a podíváme se přímo do hry. Tak, přesně. Takže tady už máme něco. Bojiště. To je moje strana, tohle je protivníková strana. Během každého tahu může hráč umístit jednu kartu na bojiště anebo tah vynechat. Ale když vynecháš tah, tak myslím... Ztrácíš jakoby diamant, nebo nejsou si teď jistý. Každý balíček má svého velitele, velitel ti poskytuje zvláštní schopnost, lze ho použít jednou za bitvu X-kem. Aha, dobře. No, enter nemusím dávat, stačí myslím klikat jenom myší. No, tak já nevím, co bychom mohli dát takhle jako ze startu úplně. Máme tady pětkovýho fešáka. Teďka mě to tady ukazuje sílu 5, on má 0. To znamená, že já mám nad ním převahu. Vynecháním tahu, během svého tahu můžu, jasně, můžu vynechat, podržím mezerník, jakmile vynecháš,
Nebude už v daném kole vynášet, nebudu už v daném kole vynášet žádné další karty, ale protivník jich může vynést kolik chce a tím pádem, když já bych to teďka přeskočil, tak on vynese třeba šestku a ukončí to. A prostě přečíslí mě a vyhraje. Kolo skončí, když oba hráči vynechají tah, pak si porovnají celkovou sílu, jasně. Natahuje protivník. Dobrá tedy. Teď jsme si vyrovnaný. Ha, déšť. Já teďka nevím, jestli se déšť týká tý zadní tady. A nebo jestli se týká střeleckých. Sakru. Toť otázka. No, v tom případě bychom mu mohli dát jeden katapult radši ne. Je tam někde mlha. Vím, že by měla být ještě mlha. Ale já zkusím dát ten déšť. Jo, říkám to dobře. Jasně, protože katapulty v bahně moc jako ne to neujedou. On použije slunce, tím odstraní veškeré efekty tohle. Dobrá, hodíme teda katapult náš. Zvýšíme to. On dá trojku. Fajn. Já už mám pak jenom samý střelecký. Jo, tady mám ještě jednoho fešáka. No, já bych možná mohl vynechat tah, takticky. On musí vyložit jednu kartu. Remíza. Hráč, který prohraje kolo, také přijde o jeden drahokam. Partie skončí, když jeden z hráčů přijde o oba drahokamy. Ale oba máme 11, takže... Aha, Nilfgaardiané vyhrávají remízu, jo. Tak to je nepříjemný. Tak, natahuje protivník. Dobře, tak teďka se ho pokusíme sejmout. Hodíme tam jedničku, proč by ne? Aha, on mi nechal záměrně, takže já teďka hodím jenom čtyřku. Tím jsem ho přečíslil a hasta la vista. Je důležitý vyhrát, sakra, dvě zimy. To mi teda nedal moc dobrou kartu, já bych radši vzal někoho. Výborně, výborně, tohle se mi hodí, já si tu zimu nechám až úplně na konec. A budu doufat, že nemá mlhu, protože jestli má mlhu, tak jsou víceméně v háji. Střelecká, ale doufám, že se mu nedabluje. Evidentně ne. Už má jenom dvě karty. To je 8. Teďka já mu můžu mrazem snížit první linii na jednotku, teoreticky. Super. Funguje to. No a on dá déšť. Ježiš, tak teď jsem se lekl. A vynechal tah? Dobře, v tom případě já můžu taky vynechat tah a porazili jsme ho. Protože jsme měli 16, nevím, 6. Vynechat tah a nechat svého protivníka vyhrát kolo není žádná ostuda, někdy je lepší schovat si karty na později, přesně tak to jsem udělal. Každý balíček má také své vlastní hrdiny, hrdinové jsou karty s vysokou hodnotou, které jsou netečné vůči účinkům zvláštních karet. Tyto silné karty mohou zvrátit průběh bitvy. Popravdě já jsem ho ani nepoužil. Vidíte, ani jsem se nepodíval vlastně, co mi dává týpek fall testu. You've a knack for this game. If you ever find yourself in Oxenfurt and wish to play a true master, ask for Stepan. A simple innkeep by trade, but a true maestro when it comes to Gwent. I'll remember that. Thanks.
No výborně, zázračný průvodce Gwyntem. Véčko. Co pak to tady máme? Pomocí AD můžeš přepínat mezi dosud nepřečtenými knihami a svitky. Jo. Svazek ke žvůrkou 3 máš, Ange byl napsán na zakázku nejctihodnějšího vévody z Berry. Ti za užití nejtajnější magie vyjeví, které Gwyntové karty ti ze sbírky chybí. A tak to je fajn, stačí toliko otevřít, opakovat v mysli, co takhle partičku Gwyntu a zjeví se následující. Velen 47, Novigrad 34, Skellixské ostrovy 28, Královský hrad ve Vizimě 1, Kermoren 1, heleme. Počet nových karet je lze ještě vyhrát nad hráči, kteří nejsou nijak zvlášť dobří, ani proslulí 47. Hustý. Drahý příteli, odpusť, že se neptám na tvé zdraví ani na to, jak se posledních pár let máš. Času je velmi málo, mám důležité noviny. Musíme se setkat brzy. Jeď do Vrbic, nedaleko Vizimy a nešetři koně. Ačkoliv naše zhledání netrpělivě očekávám, nebudu moc čekat. Netrpělivě ani nějak jinak, příliš dlouho. Tvá drahá přítelkyně Yennefer. PS, pořád mám toho jednorožce. A to byl samozřejmě dopis od ní, OK. Obsah toho, co už máš přečtené, se přesunul do encyklopedie, stiskni backspace. Jasně. Chápeme, rychlá nabídka. Šipky do kuše, bla bla bla. No a my si teda ještě dále, alespoň doufám, můžeme pokecat tady s tímhle tím frajerem. Možná bych to mohl rovnou uložit. Looking for a woman. Like everyone. Not like everyone. And not just any woman. Mine smells of lilac and gooseberries, dresses in black and white. Two schnapsies. It'll lift your spirits. Fine, I'll have a drink. Can we cut to the chase? You seen her or not? Yennefer of Vengerberg. Velmi konkrétní a velmi přesný. Never mentioned her name. Yet you described her perfectly. And once I hear something, I never forget. Can't help it. Získávám nějakou nilfgaardskou pochutinku. How do you know Yennefer? What a question. Master Dandelion's ballads, of course. The only way a humble merchant might hope to rub up against greatness. Unless, that is, he's as lucky as I am. And runs into a very patient witcher. Into Geralt of Rivia himself. The Butcher of Blaviken. Recognize me from Master Dandelion's ballads too? To your health. What do you do? Who are you? A mangy vagrant. Gone to Rodim, at your service. Vagrant, that a profession now? Once a merchant of mirrors. The madding crowd dubbed me Master Mirror, or the Man of Glass. You seen Yennefer? Deepest apologies, but I must ask. Is this about love? None of your business. Yes. As a vagrant, I deserve no explanation. What do you know? Tell me. Before you appeared, it never occurred to me that might have been Yennefer. Who would have thought? Get to the point. An Ilfgaardian scout from the local garrison saw her. Where? At their camp. She rode in there. Dark of night. Black and white. Gooseberries and... Yes, I know. Had a terse exchange with the garrison commander and raced off. Where to? I'm not omniscient. Ask at the garrison. Thanks. Jo, to bude asi nejrozumnější. We men of the road must stick together. Perhaps one day I'll be in trouble and you'll be nearby to help. Nová fáze Šeříku a Angreštu. Zeptej se Nilfgaardianů na Yennefer. Fajn, to bychom měli. Zároveň tady máme čestku, do které můžeme odkládat bordel. Truhla, své zbraně, zbroje a další věci si můžeš bezpečně uložit do truhly bez obav, že ti je někdo ukradne nebo že ti nějak jinak zmizí.
Do truhly se dostaneš z několika míst na celém světě. Předměty uložené v truhle na jednom místě budou dostupné i na všech ostatních místech. Místa, kde se může dostat truhle, jsou neustále viditelná na mapě. Máme hledat symbol zelené truhly. Easy. Potřebuju tam vůbec něco dát teďkon? Já si myslím, že asi ne. A úkolovej předmět tam s největší pravděpodobností nedám. To nevadí. Zkusíme pokecat s šéfovou, jestli třeba nemá nějakou kartičandu. Ne, zdá se, že už ne. No, ale stále jsme na tom bídně s životama. No, to je celkem jedno. No, myslím, že bychom mohli jít ven. To si uložím, protože máme za sebou tu partičku Gwyntu, ať to nemusím opakovat. Aj, co pak to tu máme? Then fuck off. Don't want your kind here. Tři na jednoho. Teda vy máte odvahu. Nezdržím se dlouho. A nebo si můžeme přilepšit expama. Happy ve té volbě, alespoň bude o jednoho míň. Course no. I you done nothing. Horses working witchcraft. Get him. Tady je úplně jedno, co vyberete, stejně se do vás pustí. Tak, pojďte. Nice meeting you. A je to. Můžu ho prohledat, alchemistický prášek. Tenhle ten je jenom splašený a zadupal ho kůň, mimo jiné. Tenhle by si měl zvednout, dokud jako ještě může vůbec chodit a jít si po svých. Stará useň. No, ty krádeže si musíme dávat pozor, jako ale ta bedna je venku naštěstí, takže pohodička. Stav své hry. Jasně, můžeme kdykoliv ukládat. A budeme se podívat na vývěsku, by the way. Jo, ta je tady na druhé straně. No, s těm ale stejně moc nepokecám, ale bílou Myrtu si vemu to každopádně. Bude se nám hodit na nějaký ty crafty. A zároveň tamhle máme nějaký vykřičníček. Zadavatela úkolů vlevo. Vývězky. Drsná zkušenost Geralta naučila dávat na svých cestách dobrý pozor na své okolí, protože nikdy neví, kdy narazí na někoho či něco zajímavého. Dá mu v nesnázích potulného obchodníka se vzácným zbožím či hnízdo otravných příšer. Taková místa jsou na mapě označena těmito symboly. OK. To je dobře. Takže když se teďka podíváme na mapu, tak tady máme úplný prd. Já si myslím, že vývězka by nám to mohla trošku objasnit. Půjčil si pluh, císařský výnos číslo 1845, blablabla, hledají se dobrovolníci. Jasně, do armády, smrt všem vetřelcům. No a pak tady máme kontrakt. Zakázka ďábel u studny, nádhera, a bratříčku kde jsi. Můj bratr Bastian odešel bojovat s černými. Jo, a poblíž se udála nejspíš nějaká bitva. Zajímavá místa ve světě plném hustých lesů a zamlžených močálů je vždy co objevovat. Kdykoliv si prohlédneš vývězku, na mapě se objeví značky otazníků, které označují potenciálně zajímavá místa. Vydej se tam a zjistí, jaká tajemství se tam ukrývají. Takže teďka, když hodíme mapu světa, každé důležité místo, které objeví, se ti vyznačí na mapě světa. Ke svému stávající úkolu se přesuneš pomocí tabulátoru. Mapu si můžeš prohlížet tak, že podržíš myš a budeš pohybovat, jasně, OK. Tvůj stávající úkol je označen kolečkem, dostupné úkoly jsou vykřičníky. Zeptej se Nilfgaardianů na Yennefer. Jo, Zetkem si můžu zvětšovat tenhle ten obdélníček.
Můžu buď popojíždět takhle potem, anebo si popojíždět takhle, co je to asi úplně jedno. Tak, tady semka. Musíme zajet, aby jsme zjistili něco o Yenneferce a koukám, otazníčku je tady hromada, to já ale budu dělat mimo kameru, protože většinou tady jsou jen nějaká místa moci, nebo tady máme něco vybušit a podobně. Pokud by tam byl úkol, tak já to vynechám a vrátíme se tam samozřejmě potom. Nicméně teď tady ještě jeden vykřičník, který si můžu označit. Tak a co pak se to tady stalo? Zajímavá místa, aktualizace úkolu. Když jeden z tvých úkolů aktualizuje, když se aktualizuje, zobrazí se ti upozornění v levé části obrazovky. Můžu ho sledovat pomocí Včka. Ďábel u studny. No já spíš použiju tady brousek. Mé vybavení bylo vylepšeno. Výbordelně. Všechno v luftu. Vylepšování zbraní, to už máme. Zeptáme se, co teda se tady stalo. Oh, got a wee bit chilly the night, so I set fire to my forge. Got it nice and roaring. Roasted some wieners. What do you think happened, dimwit? Some bugger set alight me workshop. I've lost everything. Everything! Sorry. Any suspects? Whole damned village. I've lived here half a century. Thought they saw me as one of their own. But everything changed when the Black Ones came. I'm the only smith around, so I got to service their garrison. Bang dents out of plate, shoe horses. That sort of thing. Nilfgaardians don't pay me a bloody copper. Just give me supplies and orders. But humans can't fathom that. They think I'm getting rich off their misfortune. That I sleep on a pile of gold like a plowing dragon. They've stopped talking to me. Spit when I pass. And now this. Hodně štěstí při přestavbě, anebo mu můžeme pomoct. I can find your arsonist, provided you're willing to pay. I've not much left, but I'll give you all if you bring me that horsin, so that he gets what he deserves. The night of the fire, I heard movement outside my hut. Went out to see if I could find any tracks, but found nothing. But then I haven't got cat eyes, have I? Good luck. Dobře, první vodítko je někde za chalupou. Včkem to dáme sledovat. Zvrácený žhář. OK. Zebereme samozřejmě nějaký okvětní lístečky. Tak, co pak tady máme? Ať valím bulvy jak chcu, tak tady vůbec nic nevidím. A už tady vidím nějaké červené stopy. Shavings from a tinderbox. Arsonist must have lit his torch here, tossed it on the roof, then fled through the orchard. Ale, ten je teda mazanej. Bootprints. A man's. Large. No samozřejmě, když tady budeme různě běžet kolem těch stop, tak... Tak občas tady budeme mít nějakou tu lupu, která nám samozřejmě něco řekne. Stinks of piss and vodka. Tomu příběhu. Takže tady si frajer obskočil. Odskočil teda. A pootrávil místní jabloně. Myslím, že už tam 4 roky nic neporoste. No a tady máme hromadu plodů. To samozřejmě berem. Tak, ale vrátíme se na stopu. Ajajaj, ten to udělal dobře. Nicméně tady máme rybářský prut, síť a 6 orénů. Krása. Took off his boots and went in the water. Probably wanted to cover his trail. Jo, ale někde z té vody přece jenom musí vylít, že jo. Takže když já teďka půjdu, já nevím, sem. Třeba.
zajímavé. Žádný stopy nevidím, zkusím vyr... tady. Something jumped out of the rushes. Drowners. But he managed to escape. Tak to měl štěstí. Lost his boots in the rush. Not so sure. Who knows? Will you go to the well in Hovel? Lost his boots in the rush. Doufám, že ho nebudeme hledat podle smradu. Tady máme něco. Bleeding, but not badly. Surface wound. Tracks lead back to the village. Tak. Stopy vedou zpátky do vesnice. Jdeme teda po nich. No, nevím, jestli teďka se vyplatí tady prohledávat ty truhlice. Já si to radši savenu. Číslo velo od kozatele zdravuje bylo jasně, pokud je červené nebo je u něj lepka, znamená to, že nepřítel je mnohem silnější než ty. Aha, takže krást jsme neměli. No dobrá. Takže krást bych tady asi neměl. By the way. Škoda. Možná v noci. Uvidíme. Tady vedou další stopiska. Čemeřici si, teda pavučinec si můžu vzít. A vede to někam sem, voilà. Trail ends here, but I'll recognize him by his wounds. Přesně tak. Easy. Takže teď to tady můžu vybrakovat úplně všecko, řekněme bez problému. Když jsme vevnitř, tak snad v pohodě. Hlavně nás nesmí nikdo vidět a je to v cajku. Já jsem se, že se životy neobnovují, ale přijde mi, že trošičku jo. Ale jenom trošičku. Jejda, jejda. Tady někoho máme. It's gotta be him. Nasty wound. Run into a drowner? What the fuck do you care? Whoa, our arsonist's a charmer too. Come on, Smith wants to talk to you. I not talk to a non-human. Sons of bitches all, and dwarves are the worst. Greedy little magpies do anything for gold they will. They forge the blades the black ones put to our throats. Am I not right? Listen, we can work this out man to man. I give you gold, you don't turn me in. My mum died a while back and I sold her tools. I've spent some, but what's left is yours. Magpies and dwarves might be greedy, but I'm not. Can't buy me. Then I'll beat your fucking mug to a pulp! Chari Mari. Calm down. Now follow me. Dobrá, žháře jsme teda našli, teď ho asi budeme muset někam odnést, odvést. Či co já vím. Musím se omluvit. Celý zmatený. Nemůže si nějak pohnout? Asi ne, pravděpodobně. No a co kdybych jednoduše jenom doběhl za tým, za šéfem? Já si to savenu. Já v podstatě nemusím na něj čekat, teoreticky. Vyzkoušíme to. Jo, je to tak. Up and at him. What's going on? Here you go. One village pyromaniac in the flesh. Nap! You! I knew your mom for years. Charged her nearly a copper. This is how you repay me! I've had enough. Hey, soldier! A minute of your time, please. No! Willis, I beg you! I was drunk! Didn't know what I was doing!
I've told you, Master Willis. We will help you rebuild once reinforcements come. The supplies have been ordered. Not what this is about, mate. This here's the arsonist. A witcher found him. The forge was important to the garrison. Destroying it was sabotage. No trial needed here. Just a tree. Harsh as punishment goes. But deserved. You know, I hated the Black Ones at first, like everybody else did. Now I'm thinking they might just bring order to this place. Teach these layabouts some manners. But enough about that. Your reward. And I managed to save some things from the fire. Anvil still holds, so I'm sure I can bang something out on it. You need anything, let me know. Give you a good price. Zvrácený žhář dokončený. Získávám nějaký expíky, parádička, tak se mi to líbí a 20 korun. Tentokrát ne orény, ale koruny. To jsou věci. To se podívám. Já myslím, že pak ty koruny můžeme měnit v té Vivaldiho bance za ty orény, nebo v obráceně, teďka nevím, jak to bude řešený. Takže zakázka ďábel u studny, dobří lidé, vím, že válka každý má svých vlastních starostí dost, bratříčku, kde jsi? OK. To jsou ty dvě zakázky, které tady mám. Don't you look at me. A co pak tady máme? Značky, jasně, můžu si umisťovat vlastní značky, bla, bla, bla. 10 zvláštních. Aha. Jo, chápu. Já si můžu ještě vybrat, když to dlouze podržím. Tohle je klasická, když to dlouze podržím, tak si sem můžu dát třeba, že je tam nějaká potvora. Vím, že tam je, ale prostě na ní ještě nemám level, tak si na ní skočím pozdějác. OK. V tom případě zdá se, že tady jsme skončili. No, vlastně ne, ještě tady máme ty dvě zakázky, že jo. A teprve potom bychom mohli jet sem. Uvidíme. Takže zkusíme toho ďábla. Já si zkusím ještě ty otazníčky v oběd, abych nazbíral nějaký ty levely, teda alespoň doufám, uvidíme. Polútil nějaký drobnosti a pro dnešní díl to bude všecko. Tímto se s vámi loučím a u dalšího pokračování Zaklinače trojky se budu těšit. Čau.